Ahoj gumičkomaniaci, já vás vítám u tohoto videa, kde si společně ukážeme, jak si vyrobit jednoduchýho mořskýho kraba. Bude to krab se 4 nožičkama, zkoušela jsem kraba s 6 nožičkama, ale ten s 6 se nějak nevyvedl, já vám ho ukážu, kdo by si ho chtěl uplíst. Jak tady vidíte, tady tohle to jsou ty 3 nožičky, na každé straně jsou 3, to dělá 6. No a vlastně to je úplně ten samý krab, jenom má přidanou jednu nožku. No a pokud jste si tady všimli, tak 2 nožičky má strašně dole u normálního kraba, ale tu jednu nožičku má vystouplou, takže se mi to moc nelíbilo. Ale budu dávat instrukce, kdo by chtěl toho 6nohýho kraba. Pak k tomu budeme potřebovat nástavec v téhle poloze, spousta mini háčků. Já jsem si vzala tolik jenom pro ozdobu, vy si můžete vzít jenom 2 nebo 3 podle toho, jak budete potřebovat. Potom jsem si tady už předchystala nožičky a klepítko, my si spolu uděláme jenom 1. Gumičky, já jsem si vybrala oranžovou barvu, protože ta červená už mi bohužel došla, protože jsem dělala kraba ještě 1 a toho mi vcucl vysavač. Pak 4 černé gumičky, teda 2 černé gumičky a dobrou náladu, takže si do toho můžeme kliděnko pustit. Budeme natahovat po 2 gumičkách, tak jak já řeknu. Tak, teďka budeme natahovat gumičky oproti směru hodinových ručiček. No, takhle, omlouvám se. Tak, teďka si vezmeme 1 oranžovou gumičku, vy si můžete zvolit, jakou chcete barvu. Já mám oranžovou, takže si vezmeme 1 gumičku a teďka ji obmotáme 3x, tak, aby nám vznikla 4 gumička. Takže, 1, 2, 3, nejde to. To uděláme na nadstavec, to zkusíme znova. 1, 2, 3. Už to vyšlo. Tak. A nadsadíme to tady na ten prostředek. Tak. Hotovo. Teďka si zase vezmeme 1 oranžovou gumičku, zase ji obmotáme 3x. 1, 2, 3. A dáme ji tady na tenhle ten konec. Trošku si pomůžeme s tím háčkem. Kdo chce, tak to může namotat rovnou jenom tak na ten nástavec, aby nemusel s těma rukama nějak pracovat. Tak, když to máme, přejdeme na nožičky. Já si s váma ukážu jenom 1 nožičku, protože už jsem si předchystala 3, tak vy si to když tak můžete přetočit. Nasadíme 3 gumičky a pak nasadíme po 2 gumičkách. Teď už nasazujeme jenom 2x. Teď už jenom 2 gumičky. Tak. Takhle bude vypadat klepítko. Teďka si zase vezmeme 1 gumičku oranžovou. Zase ji obmotáme 3x. 1, 2, 3. No. 3.
semičku. Tak ja to motám na ľadovce, aby niekto vedel, jak sa to delá. Raz, dva, tři. Třikrát se to obmotá. Teďka budeme háčkovat. Tak. Komu by to nešlo, tak si to může takhle chytnout, aby se mu to dobře poznalo, které to jsou ty gumičky. Přehákneme. Nahákneme si to na jeden háček. Tak. Takhle nyní vypadá upletená nožička kraba. Vy si ještě uděláte tři a já už tady mám hotovo. Kdo by nevěděl, jak se dělá nožička kraba, můžete si to ještě přetočit. Nyní si upleteme klepítko kraba. Zase si vezmeme tři gumičky. A teďka natahujeme jenom po dvou gumičkách. Teď už ale jenom po dvou. Teďka si vezmeme jednu oranžovou gumičku. Teďka si ho zase třikrát obmotáme. Omlouvám se za pauzu. A jinak budeme plíst dál. Vezmeme si jednu gumičku oranžovou a třikrát ji obmotáme. Raz, dva. Tak a praskla mi. No nevadí. Tak si vezmeme další a zase si ji obmotáme. Raz, dva. Tři. Dám to. Tak. Teďka si to zase nadáme na nástavec. Co ta druhá zase nepukne. Komu by se to takhle fakt blbě nadávalo, tak se to bude jenom obmotávat na strojku. A zase raz, dva, tři. Teďka budeme zase plíst. Jenom chci upozornit na to, že musíte plíst takhle zároveň a jak budete plíst, tak si jednu přehodíte a druhou taky a pak to popletete tady. Protože kdybyste to pletli tak, že si to přehodíte a tady takhle povedete a udělali byste druhý, tak už to máte pokažený a musíte to dělat od začátku. Tak po jednom. No, jednoduše dělejte to tak, jak já, aby se to vám nepokazilo třeba. Tak. Přehodíme druhej. Taky přehodíme. Tak. Teďka si přehodíme tuhle stranu. Teďka zase tuhle stranu. Tak, a teďka jsme se dostali k velice těžké věci. Máme tady nahromaděných spoustu gumiček, kdo vidí. No a musíme to tady mít přeháknout, buď to vám to praskne, anebo budete opatrní, aby vám to neprasklo. Takže si to takhle zachytíme, aby jsme měli orientaci, kde je ta naše gumička, co máme přehodit. Tady tohle si nahodíme trošku navrch. Klouzneme dovnitř a budeme se snažit podebrat tady tuto gumičku, co teďka budeme přehazovat. No. Tak, tady tohle si pustíme, kdo to takhle udělal, kdo už to má přehozený.
teďka přehodíme. Komu se to povedlo, jsou fakt dobří. A jedeme dál. Tak, nyní by byla asi upletená takhle. Asi by už bylo upletený klepítko kraba. Vy si upletete ještě jedno klepítko kraba. A až to budete mít upletený, tak si mě můžete pustit dál. Komu se to, kdo neví, jak se dělá klepítko, tak si mě zase přetočí. Tak, a my už se pustíme dál. Teďka si budeme dávat klepítka tady na tyhle ty nástavce, na tyhle ty čtyři nástavce. A já vám nyní ukážu, jak se to dělá. Jo, ještě jsem zapomněla se zmínit o tom, pro ty, co pletou šestinohýho kraba, tak jo, jsem se zapomněla zmínit s tím, že si ještě musíte uplíst další dvě klepítka, ale nohy, abyste mohli udělat toho šestinohýho kraba. Omlouvám se, že jsem se zmínila tak pozdě. Tak, můžeme se pustit do nožiček. Tak, já z začátku ukážu, jak se dělá ten šestinohý krab. Takže vezmem si háček. Teďka budeme hodně používat tady tyhle ty mini háčky, jak jsem řekla na začátku videa. Tak, teďka. Takhle si zachytíme tyhle ty dvě gumičky. Necháme to tak volně. A tady takhle vezmem. Tady tuhle tu gumičku, s kam jsme uvolnili tu začáteční gumičku. Vezmem. A teďka nadáme takhle pod tunelem, to protáhneme a máme tam tu nožičku. Tak. Takhle se udělá šestinohý krab a vy si to uděláte na tady těchhle z těch dvou stranách. No, ale my nebudeme dělat šestinohýho, my si uděláme jenom čtyřnohýho kraba. Ale jak to teď? Tak. Já to tady nadám zpátky. Tak, zase tady dáme tuhle tu gumičku, kterou jsme na začátku uvolnili a můžeme jet na toho čtyřnohýho. A vy, co si děláte šestinohýho, si to takhle uděláte na všech stranách. Tak, my si tady uvolníme takhle jednu tu gumičku, jak už jsem ze začátku řekla. Tady si uvolníme další. Bacha, ať pak víte, kde jste co uvolnili, pak by se vám to dělalo fakt špatně. Tak, teďka si takhle strčíme prst, vezmeme si jednu nožičku kraba a dáme si ji na hák, s kama jsme vyhákli tu první gumičku. Teďka si vezmeme háčkem tu gumičku, kterou jsme vyhákli a dáme to na to. Tak. Pokud nikdo neviděl, tak si to můžeme ukázat na té druhé straně. Tak, vezmeme si nožičku, nadáme si to, se tady o jednu gumičku přetáhlo, vezmeme si to na prsty, nadáme to na nástavec, tak, a nahákneme na to tady tyhle ty dvě gumičky. Tak. Já bych řekla, že to bylo dost jasný. Tak, teďka si to uděláme zase úplně to samé na všech tady těch dvou, nebo na, ne na všech, ale na těch dvou stranách. Tak. Poslední nožička. Tak. Takhle. Tak. Vy, co děláte šestinohýho, si tady ještě přidáte další dvě nožky. Tak. Teďka se pustíme do očiček.
Vezmem si dvě černé gumičky. Zatím si vezmeme jednu. Obmotáme si ji čtyřikrát. Raz, dva, tři, čtyři. A vznikne nám pěti gumička, takže pět malých kroužků. Vezmeme si další černou a zase ji čtyřikrát obmotáme. Raz, dva, tři, čtyři. Tak. Namáčkneme si to na sebe. Vezmeme si jednu oranžovou. Já si vezmu tady tuhle. A teďka si to tady takhle zahákneme o háček. A ty očka na tu gumičku přehodíme. Teďka máme jako kdyby očička na jedné té gumičce. Nadáme si to tady na tyhle ty dvě strany, kde máme ty nožky, první. Teďka si to takhle háčkem, si ty očička jako kdyby oddělíme trochu. Když to bude teďka poněkud těžký, tak si to ještě vytáhneme. Dáme si to na prsty a takhle si to s tama budeme oddělovat ty očka. Komu by to tak nešlo, jako teďka si mě. Tak si to může udělat, že se takhle dá na ten nástavek, nebo na ten háček a takhle si to může někdo udělat třeba. Tak, já už to mám oddělaný. Tak, když to máme oddělaný, tak si to teda nadáme na ty dva nástavce, jak jsem to dávala. Já to zase přidělaný. Teďka si vezmeme jeden mini háček a vezmeme si půlku té gumičky a dáme si ji tady navrch. Tak. A takhle budou vypadat ty očka. Tak. Teďka si vezmeme klepítka. A teďka jsem to udělala špatně, protože si teďka musíme zase sundat tu gumičku s tadyma. Tak. Vezmeme, tady si to odděláme, vezmeme si tu první, co je tady na začátku, zahákneme a přidáme si klepítka přímo na tu gumičku, která mi teďka vyklouzla. Jde. Jde. Ejej. Počkejte, já se tady s tím nějak poradím. Tak, dobrý, já to mám už hotový zase. Tak, dáme tu nýlek, doufám, že se mi to znova nepokazí. A, dobrý. Tak, hotovo. Teďka si na to dáme tady takhle. Si dáme gumičku. Jenom, že jsem tady zase něco pokazila, takže si to zase tady vyndáme. Nebudeme s tama sundávat samozřejmě to klepítko, protože by se to mohlo vyvlíknout. Takže si to dáme třeba, že si to necháme takhle na háčku. Vezmeme si další kousek. Tak. Uděláme zase tunel. Tak. A hotovo. Tak, teďka si to zahákneme. Druhou stranu si zahákneme. Tak. Hotovo. Teďka si vyndáme tady tu gumičku, kterou jsme na začátku sundávali. Tak, když to máme takhle hotový, teďka si na to dáme to očko, jak jsem předtím dávala. Tak. Takhle to nyní teďka bude vypadat a teďka si to budeme háčkovat. Tak. Z prostředka budeme brát gumičky v tom pořadí, jak jsme je tam dávali. Tak. Takhle to bude nějak vypadat. Budeme převádět do kapiček. Teď
Teďka je přesně to, o čem jsem mluvila na začátku videa, že si musíme udržet gumičky ve stejným pořadím tak, jak jsme je tam nandali. Tak. Tak. Pokud se to někomu pokazilo, tak si to s téma tak, jako kdyby povedla trošku nahoru. A zase přeháčkujeme. Vyndáme. A převedeme do kapičky. Tak. Povytáhneme. A převedeme do kapky. A zase. A zbývá jenom poslední. Tak. Teďka to vypadá něco jako trošku kytka. Že to máme uprostřed. No. Vždyť víte. Tak. A teďka to budeme háčkovat takhle, jako kdyby doproti, no, do kuličky, jako kdyby. Dá se to tak říct. No a teďka máme trošku problém, protože my si to tady musíme ty gumičky povytáhnout nahoru, aby jsme se dostali k těm dolním gumičkám. Takže si to takhle, takže se provlíkneme dolů. Chytneme si gumičku, co je úplně na vrchu. Úplně ta z vrchu. Zase chytám špatnou gumičku. Komu by se to nedařilo teďka jako mě, tak si to takhle může přeháknout, aby se mu to podařilo. Chytneme, vytáhneme nahoru, povolíme a háčkujeme dál. Vytáhneme trošku navrch, aby se nám to dobře přeháčkovalo na stranu. Máme to hotový. Kdo to má takhle napnutý jako já, tak může to použít druhou stranou. Takhle to opatrně protočit. A uvolní se ta gumička. Tak. Teďka zase vklouzneme dolů. A zase vytáhneme gumičku. A posuneme. Jo, nahoru. Tak. Tak. Teďka zase uděláme tady tuhle tu gumičku. Komu se to nedaří, tak už tady nemáme žádný háček, takže si to budete muset držet tak jako já teď. Doufám, že to moje ruky moc neblokujou. Kouzneme dolů. Gumičku snad bereme správnou. Jo, bereme. Teďka se přehákneme. Tak. Zase to máme hodně napjatý, tak aby nám gumička nepraskla, zase hezky obkroužíme. Druhou stranu. Tak. Klouzneme dolů. Vezmeme gumičku. A přehákneme ji. Dobrý, máme to. Teďka už nás zbývají poslední dvě a už se blížíme k finále. Tak já to tady můžu chytnout. Vklouzneme dolů. Tak. Nevím, jestli to dávám dobře, abyste to viděli, ale vy si určitě poradíte, pokud to nevidíte. Protože vy jste dobří. Tak, vezmeme. Přehákneme.
Zase to máme hodně napjatý, tak si to zase obkroužíme. Tak a jedeme na druhou. Držíme. To takhle natočím, kdo to neviděl předtím. Klouzneme dolů. Vezmeme ty dvě gumičky. Tak, máme. A přehákneme. Tak, když už to teďka máme hotový, tak si vezmeme dvě gumičky. Ti, co mají Rainbow Loom gumičky, si můžou vzít jenom jednou. Já si vezmu dvě, aby mi to náhodou neprasklo. Teďka se blížíme k finále už. Vezmem si úplně všechny tady ty dolní gumičky, co jsou. Pokud to jde vidět. Tak. Klouzneme dolů a všechny gumičky vezmeme. Tady si nabereme ty dvě. Tak otočíme, zahákneme a vytáhneme to nahoru. Tak. Teďka si to takhle vezmeme. Tak. A teďka si na to vezmeme nějaký háček a budeme postupně pomaličku, aby nám nic neruplo, vyndávat gumičky z nástavce. Já to vezmu od spoda. Tomu, komu to jde rukou, tak si to může udělat rukou. Já si to udělám s nástavcem. Dobrý. No já už to sundám celý. Nebudu machrovat, aby se mi to nevysmyklo. A radši se to. Tak. Tak, hotovo. Tak. Máme to hotový. Tady, jak máme tu gumičku, tak si to přehákneme si tu gumičku přes to a utáhneme. Tak. Tak. Vytáhneme očička nahoru, aby nám šly vidět. Krab je hotovej. Buď si tady tohle tu gumičku můžete nechat jako přívěšek třeba na klíče a tak. A nebo si ho můžete schovat, aby vám tady netrčel, záleží to na vás. Ale určitě víte, jak se to schovává, ale já vám to ještě ukážu, kdyby někdo náhodou nevěděl, tak vám to ukážu. Vezmeme si ty gumičky. Naberem si je. Stáhneme je sebou dolů. Tak. No, pokud teďka jako mě třeba takhle nestačilo, tak to uděláme takhle ještě jednou. Tak. A stáhneme dolů. No, já už to nechám tak.
Ale takhle bude teda vypadat upletený celý krab. Vypadají skoro stejně. Tak. Snad se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud ne, tak dejte dislike. Záleží na vás. Napište mi zprávy do komentářů. A přeju krásný den. Naschle.